Tak vás zdravím. Tohle je test průraznosti na knize s duchovkou Gamma Whisperer GT System. Kniha má téměř 700 strán a máme různé typy nábojků. Takže jsem zvědavý, kolik to prerazí. Zkusím to stabilizovat. Je to na stojánku, aspoň trošku, kdybyste viděli, jak to dělám. Budu střílet na knihu zblízka. A začnu prvým nábojem, který má jenom takovou tu hlavičku. Začněme ze shora knihy. Dále zkouším tenhle ten náboj. Nemá drážky, je delší špicatá hlavička. Další v poradí bude tenhle ten. Celkom máme 5 nábojů, jo. Další tenhle ten s drážkováním. A jako poslední dávám ten Metal Mag, který má z tvrdého kovu tu hlavičku ostrou. Takže budeme se na to podívat, jak to dopadlo.
Máme také nejaký... Jdeme na to. Takže to sú... Tohle... První zjavne bude... Tá... Co blbě se to otáčí, se to docela zachytává. Paradoxně první zůstalo. Tady ta druhá varianta. Aha. Ne, první. První odešla první. Takže ne, tato. Tato bude druhá v poradí. A to máme jako kdyby po stránku 7, jo. Jdeme dál. To byla s tou okruhlou hlavičkou. No pojď. Hop. Jo, takže ono to... Odešla ta druhá. Takže máme po 29. Třetí. Aha. No ale jako stejně. Třetí je vlastně ta s tou kovovou. Až stejně jako ten průraz ještě dalo. Jako roztrhlo toho docela hodně. Takže to poškození budeme měřit dál. Poškození je jako znatelné ještě na x stránek. Ho. Už nás opustilo tohleto. To je jedna další. Jo, to bylo ta čtvrtá deformovaná. Ale ještě máme to poškození trochu znát.